Zdravím všechny u Daily Challenge 10. března. Jdem se na to hnedka podívat. Jako první challenge tady máme Finish Showdown in Showdown, teda in Elimination Series. Což se dá spustit klidně z Quick Join menu, což je tady tohle menu jenom o dva kroky zpět. A je to předposlední volba. A pak máme sežrat pět čerstvých věcí, to jsou třeba takový ty peach a podobně, což je ovoce, ale bez plechovky, jenom takhle jako čerstvý plody. Tak si ukážeme. No potom Horse Appearance Updated. Tak toto je taky super, nebo super, v pohodě challenge. Máte stáje v různých městech, například v Tumbleweedu, v Blackwateru, v Sandeny, ve Valentineu, pod Emerald Ranchem, no, na hodně místech. Pokud byste chtěli všechny místa, tak se můžete mrknout na mapu, na interaktivní mapu, která je v popisku tohoto videa přidaná. A potom máme chytit Longnose Gara, tak to je obří ryba, to je ta největší, co tady můžete chytat. Jsou ty 6 a víc kilový macci. A ukážeme si pak na mapě, kde se dá chytit. Potom tady máme 5 NPCček chycených do lasa z koňského hřbetu. Takže vy musíte sedět na koňovi a na 5 NPCček, které jsou ale nepřátelsky vůči vám, co jsou takové ty červené tečky, tak je chytit z toho koně lasem. Potom navštívit obchod ve Valentineu, tak tam si můžeme rovnou udělat i tu návštěvu těch stájí, kvůli tomu přizpůsobení koňského vzhledu. A Western Ravens Plucked. Tak, Western Ravens jsou takový ti běžní černí ptáci, kteří lítají na obloze, ale ve dne. A taky lítají ve všech oblastech. Nebudu tady ukazovat nějakou specifickou oblast, protože si myslím, že to lítá fakt všude. Potkal jsem je jak v New Austinu, tak i třeba na Great Plains. Lítají, i když jsem byl na Hair Plains. A to sami i v Bayou, nebo vejš nad Bayou. Třeba jak je Annesburg a tam dál. Tak a my se teďka ukážeme teda na mapě toho Longnose Gara, jak se tak dívám. To je jediná, takhle jediný challenge, který potřebuje asi ukázat. Dobrý, takže Longnose Gara je možný chytit právě v Bayou a konkrétně v Lagrasu, v jezeře, anebo tady takhle vedle Sandeny. Tady v této oblasti. Tak a my si teďka pojedeme udělat nějaký ty challenge. Jako první, nebo první nebudu říkat, to udělám podle toho, jak to bude po sobě, ale nebo jak to bude nejlepší navázat. A mrkneme se na to Fresh Produce Eaten. Prvně splníme teda tady to Fresh Produce Eaten, pak pojedeme do Valentineu, navštívíme obchod a splníme tam tady tu koňskou vizáž. A potom se portneme asi do Lagrasu a tam chytneme Longnose Gara. Jo, tady ty Western Ravens to asi nebudu dělat, jenom pokud bych na ně natrefil, ale nějak to nebudu hantit, protože to je fakt běžný pták, který tady lítá pořád, teda sice ve dne, musí být denní doba, ale ten pták tady lítá pořád, není žádný problém ho najít. Tak jo, teďka tu Fresh Produce. A to bude nejspíš Provisions. A bude to, nevím, teďka... To možná Raspberry? Zkusím. Ty vole, tak Raspberry to není. Tak třeba zkusíme tady tuto. Air. Beats, ne.
Jo, takže hruška třeba se tam počítá. A já teda najdu peach, nebo apple, jablek mám hodně. Dobrý, to by mělo taky fungovat. Takže ještě dáme jedno jablko, pak třeba broskvu, což je peach. Jo. Ty taky teda sežeru dvě a mělo by to být splněný. Tak jak jsem říkal, hotovo. Nebyl s tím žádný větší problém. Teďka teda Valentine. No tady vlastně stačí jet tou cestou ke stájím. Tudy se dostanete ke stájím. A zároveň tady po cestě je butcher, takže stačí jenom projet kolem stánku a máte splněný ten challenge s návštěvou obchodu. Pohoda. Hotovo. Viděli jste, že tento challenge je hodně jednoduchý, tady na těch challengech se dobře vydělávají goldbary. Teda musím dát koně. A já to zkusím přes sedlo, jestli to půjde. Ale uvidíme. Upgrade. No, nevím. Tohle bude ten druhý příklad, kdy potřebujete upravit přímo hřívu nebo ocas toho koně. Jo, ježišmarja, on se mu dá dát nějaký knírek, ale to fakt ne, to takhle nebudu tomu koňovi dělat. Takovou potupu. Ale ten ocas vypadá dobře. Že ten mu dám, tady tenhle ten třeba. No a tím už je taky hotový challenge. Takže máme hotovo. Jo, vidíte, když jsou tady, tak si koupím aspoň provisions, protože jsem vykrmil skoro celou slámu. Tak, tím máme hotový i ten vzhled koně. A teďka teda portujeme na Lagras a jdeme chytit Longnose Gara. Jo, no, v noci tady lítají sovy, takže na ty obrany musíte počkat až na denní dobu. A kde máme Lagras? Bych mohl dát Moonshine Shack, protože to je, ale já nebudu řešit nějaký $2, to je fakt jedno. Jestli portnu za 2 nebo za 4, tak to už mě nezabije. Tak a tady by to mělo být prakticky jedno, odkud půjdu lovit. Nebo spíš chytat, protože tady by měli ty Longnose Garové být po celým tom jezeře.
Takže akorát dáme prut a musíme tam hodit. Nejlepší bude ten Special Swamp Lure. Jo, přímo tady píšu, že je to na Channel Catfish a Longnose Gara. Tak kde ho máme? Toto s tím čumákem do špice, to jsou Longnose Gáři. Takže jednoho z těch třech, co tady plavou, potřebuju chytit. Tak a už je to jenom vytáhnout ven a měl by být splněný challenge. Akorát to chvilku zabere, protože je to velká ryba, tak se tahá pomalu ven. A ještě se takhle často vzpouzlí, že se začne mrskat a to nesmíte táhnout, jinak byste zlomili prut. Takže to chce trošku trpělivosti. Dobrý, on se teďka z nějakého nepochopitelného důvodu rozjel ke mně. Což je dobrý. Což to značně urychlilo. Tak, tím to máme hotovo. A ukázali jsme jí všechny challenge, co jsem dneska chtěl ukazovat tady v tomto videu. Takže za mě je tohle to super. A děkuju vám za pozornost, za vaši podporu. Budu moc rád, pokud se vám video líbí, když mě sem třeba hodíte like a odběr. A uvidíme se zase u dalšího videa příště. Tak čau.